už se hraje třetí čtvrtý set a Kuřimanky vedou 6-2.
14. A kužimanky bojují o bod, protože prohrávají 2-1. A sady. A za prohru 2-3 se bere bod. A za výhru 3-2 se berou 2 body. Takže v této chvíli vlastně bojí o bod. Kužimanky cítí, takže 15 pod Žabin. Takže abych dokončil myšlenku.
Kuřimanky musí získat ještě dva míče, aby získali jeden bod z tohoto utkání, protože prohrávají 2-1 na sady. Kuřimanky mají sedbol, který bude znamenat eventuálně jeho proměnění jeden bod. A pokud by ho neproměnili a vyhráli by jediný, tak by nezískali žádný bod. To je smůla 22-24. Vyhrávají čtvrtou sadu Kuřimanky, vyrovnávají stav utkání na 2-2 a získali právě bod.